Naší další klíčovou produktovou řadou v segmentu velkých kaprů je série Monster, která již zahrnuje mimořádně široký sortiment. Ale Beno, myslím, že i ty bys mohl věrohodně vyprávět o používání vařených boilies, protože tyto 24 mm boilies s oblibou používáš na velkých jezerech, na své oblíbené vodě, na Balatonu. Přesně tak, těmto nástraha už vděčím za mnoho krásných ryb. V posledních letech jsem je to hodně používal. Mým velkým favoritem je zejména kořeněná játra v chladnější vodě. Na Balatonu už této nástraze vděčím za několik kaprů, přes 20 kg, zatímco v teplejší vodě se mi s máslovou kyselinou a mořským rakem podařilo chytit opravdu krásného lisce, o kterém jsme mimochodem natočili i film. Zkrátka a dobře, tyto nástrahy mám opravdu rád a vděčím jim už za mnoho krásných ryb. Stávající široký sortiment se od roku 2026 rozšíří o naprosto bombastickou novou chuťovou kombinaci, kterou je pepř meruňka. Název této fantazie pochází také ode mě, protože jsem byl já, kdo navrhl, aby taková nástraha byla v naší nabídce. Jmenuje se Fire Tiger. Mně osobně tato sacharidová nástraha fungovala nejlépe v letních měsících. Zvláštností nástrah Monster je i v tomto případě to, že k této bombastické nástraze patří dvě barvy. V tomto případě je to vínově červená barva, která odkazuje na ohnivost, zde na pepř, a světlejší hnědá barva, která odkazuje na meruňku. Je dôležité spomenúť, že v prípade Boilies Monster Heart 24 sa táto na prvý pohľad zvláštna kombinácia neobjavuje len vo farbách, ale aj v samotnom ceste Boilies, pretože, ako môžete vidieť, sú tu zmiešané dve rôzne cestá, čo vytvára naozaj jedinečnú nástrahu. Samozřejmě se tato příchuť objevuje i v dosud existujících variantách Monster, což znamená dva druhy pop-upů, přičemž každé balení obsahuje dvě velikosti. Menší je Method, větší je Big Carp a také Monster Magnum. Jehož vnější vrstva se rozpouští v závislosti na teplotě vody během 1 až 3 hodin, zatímco vnitřní jádro, které je stvrdlé a odlehčené, vydrží na vlasovém nadvezec až 72 hodin. Jak už jste si mohli zvyknout, v této produktové řadě najdete také Monster Pellet Box, který obsahuje pelety různých velikostí a barev. Je důležité zmínit, že v tomto box do Bossban se nachází také aromatická tekutina, která je výborná na změkčení pelet a jejich další ochucení. K této produktové řadě patří také Booster Gel, čo je naozaj hustá tekutina, ktorá je vynikajúca na metod rybolov, napríklad na ďalšiu aromatizáciu naplneného krmítko, a veľmi rád ju používam aj pri love s PVA vreckami, kedy do vrecka nakvapkám ešte ďalšiu tekutinu. Je vynikající pro zvýšení vnadicího účinku. Produkty naleznete na federmethod.cz. Dále nezapomeňte přihlásit se k odběru videa na náš YouTube kanál. Přihlásit k odběru newsletteru na našem webu federmethod.cz. Sledovat nás na našem Instagramu, kde nás sleduje již více než 31 000 lidí. Na naší facebookové stránce. A na našem úplně novém kanálu TikTok. Všechny odkazy na naše webové stránky a sociální média jsou níže.